Máme tu extrémní slevy. Domluvil jsem totiž s Real Geekem na můj boxík 300 korun slevu. Jo, a ještě jedna věc. Kdo si koupí plyšáka, tak dostane kulík zdarma. Podívej se, jak cute vypadá. Mrkni na to na jungles.cz. No, počkej, mami, slyšel jsem o tom, co se děje. Nechci si trošku uklidnit? Ty jsi bys tak zase nevzala ty prášky, že jo? Jungle tam maruna mi už pěkně rezervuje. Aha, to určitě. Jenom vyhrožuješ, to je mi jasný. Vůbec to na mě neskoušej. No mně teda nepřijde, že je to nějaký vyhrožování. Mami, hele, zkus to prostě vypnout a normálně se domluvíme. Tohle nemá smysl. Navíc volal mi starosta, stěžuje si. Jaký starosta? Vy mu je políbí zadek. Maruna mě uráží, tak to chci vyřešit. No a mami, nechce to vyřešit normálně. Proč je jako na balkóně a pořvává? Ať se jde dolů a normálně si to vyříkáte. Já se s ní prostě bavit nebudu. Je trapná a zatím si stojím. A sakra. Já, Maru, to jste mě nadělat. Zbojem. Tak, ba, tak bum. A baráček je dole. A ještě přejde Marunu. Počkat, co to? Ještě jí pořádně vezmeme radlici. Maruno jedna. Mami, ty jsi zbourala barák. Co to jako děláš? Mám pořádně chci rozjistit. Tak, Maru. Ježíš Maria, mami, co kdyby si konečně začala dodržovat nějaký pravidla? Teďka určitě budeme mít problémy. Ale ne, vidíš se tady nějakou Marunu? Teď se mu vlastně vůbec nic nestalo. Nestalo? Mami, teď si na ní normálně zaparkovala. Tohle nevypadá dobře. Ale jako vždycky to ututláme, hlavně v klidu. Ach jo, já vlastně ani nevím, co na toto jako říct. No nic neříkejte, pusťte nás, co jsme udělali. Já jsem neudělal nic, pane souče. Já jsem si to jenom snažil zastavit. To je úplně jedno, Junglesy. Byl jsi taky přistižen příčinu. Upřímně, už je to pěkně začíná líst na nervy, jak si vůbec nevážíte Brugavenu. No, vidíš to, mami, je to ale pravda. A není, já opravdu takhle jakoby si ho nejvíc užívám do maxima. Tady čtu, dneska jste zničila dva baráky, nebyl to jenom jeden. Minulý týden jste narazila 8 aut, to vám přijde v pohodě. Ano, ale to všechno byla jakoby nehoda, já za to nemůžu. Nemůžem to prostě smít ze stolu. A to byste ráda, že? Tohle už ale poněkolikáté. Ještě, že tady mám to soucovský kladivo a tím to všechno vyřešíme. No paráda, mami, takže půjdeme sedět. Ach jo, já jsem to věděl. Já si ale naopak jako vážím Brugavenu, zachraňuju ho a chtěl jsem vždycky pro něj jen to nejlepší. Já za nic nemůžu, když tak zavřete mámu. Ty jo, Alexine, takže on normálně chce zavřít jenom mě, teď mě tam bude smutno. No, mami, ale možná si to zasloužíš za to, co tady děláš. Pane starosto, hlavně ne mě. Oba dva budete vyhoštěni z normálního Brugavenu a posílám vás do Brugavenu za jeden Robux. Co? Co to má znamenat? To nevím, co to se kramele? Když za jeden Robux se nedá koupit ani žvíkačka. Od teďka máte zákaz se vrátit do normálního Brugavenu. Jeden Robux Brugaven vás čeká, odveďte je. Ach jo. Tak já jsem si zbyl na šáteček. To co? No já jdu na cesty jak Honza. Já tam nechci, jeden Robux, to bude úplně nechutný, máme tam bez tak budou bezdomovci. Ne, počkej, možná bych to mohla usmlouvat, to je pravda. Moment, pane starosto, nešlo by to aspoň jako 100 Robuxů, ten jeden Robux je fakt humus. Ale dobře, možná jsem to přehnal. Posílám vás teda do Brugavenu za 100 Robuxů, ale jestli se dozvím ještě o nějakém prohřešku, tak je to jasný, pošlu vás do toho za jeden Robux. Ty krasu, mami, tak jsem rád, že jsme to aspoň nějak usmlouvali. Jo, tak snad to umím trošku s tím dětkem. Cože? Co jsem to slyšel? Ale ne, v klidu, tak jsem to nemyslela, my už radši půjdeme, naschledanou. No dobrý, mami, a co si máme vlastně jako zbalit do Brugavenu za 100 Robuxů? To bude úplně hrozný, ne, dej tohle, tenhle Brugaven stál minimálně 10 milionů Robuxů. A co to jako fakt? Ježiš, tak to bude hnusný, to si tam ani neber slipy, ty stojí 100 Robuxů. Ach jo, no dobře, mami, asi budeme muset jít na autobusovou zastávku a tam nás někam odvezou. Jo, tak to nebude fakt švanda, ach jo. No, doufám, že pro nás budou mít nějakou práci nebo něco. Jestli to bude jako normálně takovej levnej Brugaven, tak co tam budem dělat? Já to vidím, že budu roznášet v hospodě nějaký alkohol. No a co budu dělat já? Ty budeš asi vytírat po těch alkoholikách ty zvratky. Ježišmarja, mami, já nechci. Tak, zastávka Brugaven. Příští zastávka Brugaven za 100 Robuxů, naserát. Ach jo, mami, to je přímo pro nás. No, dobrý. Ještě, že mám ten šáteček, zbalila jsem si tam svačinu. Ale to jasně, že ne, kdo by tam bydlel v takovém hnusu? Mami, slyšíš to? Ale prosím tě, to nebude tak hrozný,
No já nevím, mami, už teďka se mi z toho teda navaluje. No, jestli to přežijete jeden den, tak vám přeju hodně štěstí. Tak, a jsme tady. Brewgaven za 100 robuxů vás vítá. Tohle je ale úplně příšerný. No, já radši pojedu. Vždycky po mě tady hážou nějaký kameny. Jedu radši pryč. 100 robux, Brewgaven. Máš odvahu tam vůbec jít? Hej, jo, džungli, to bude v poho. Tak, pusťte nás, otevřte tu závoru. Teď je to celý postavený z nějakých krabic. A to bude dobrý. Jo, tak jo, mami. Dobrý den, co? Pizza? No, dobrý den, vítejte v mé pizzerii. Co si dáte? Dělám fakt výborný pizzičky. No, dívej, Jogri, tady to není tak špatný. No a počkejte, jako tady je dokonce nějaký kostlivec a Ernie to teda rozhodně není. A sakra, pane, můžete nám vysvětlit, co se stalo? No, to nám vysvětlí asi tady na policejní stanici. No, dobrý den, ale ano, ano. Tohle je moje policejní kancelář. Tenhle prostě umřel hlady, přestal mít peníze na robuxy a my se tady s nikým nemažeme. No, mami, slyšela jsi to? A sakra, já to jako máme ležet, tak bude pršet. Počkej, tu máme jako chodit na záchod semka, nebo kde je tady záchod? Jo, tam je záchod, ale být váma, tak tam teďka nechodím. Trošku jsem to zaneřádil. No, to bude po té pice. Mami, tady přece nemůžeme zůstat. Ale jo, já už si trochu zvykám, aby si slyšel toho starostu. Máme tu zůstat, jak budeme mít průšvih a hodí nás do brůkeců za jeden robux. Já teda nevím, horší už to být snad nemůže, ne? Jak vypadá Brewgaven za jeden robux? Dívej, mají tady herní automat. No, to je sice paráda, ale mají tam zrovna tu nejnudnější hru. Já tady nevydržím, jakmile začne pršet, tak nám promočí peřiny. Jungle, aspoň to zkus, třeba to nebude tak hrozný. No dobře teda, dám tomu šanci. Tobě, mami, já jsem nahoře, já už jsem úplně celý promočený. Je mi aj hrozná zima. Ale měli bychom se vysníkovat, ale nějak pomalu. No dobře teda, vypadá to, že teďka všichni spí, tak se prostě vysníkujeme ven, ne? Ale jungli, zahajuju vysníkovací proces. Prostě podlezeme tu bránu a padáme odsud, ne? Přesně tak, nikdo si ničeho ani nevšimne. Já, počkat, to nemyslíte vážně. Slyšel jsem o vás, že tady máte zůstat a to na doživotí. Takže se okamžitě vraťte. To jsem se přesně bál. Jogli, my se odsud nedostaneme. No dobře teda, my půjdeme zpátky. Mami, máš nějaký plán? Tady fakt hrozně prší a mně se tenhle Brewgaven nelíbí. Třeba Brewgaven za 1000 robuxů, to už by bylo něco. To máš rejde, ta policejní stanice je celá promočená. No ale něco by viděla. Hele, tak prostě vezmeme štípačky a proštípáme se ven. To je, mami, nápad, tak jo. Ale dělej, za chvíli ten policajt bude mít další oblídku. Co to třeba proštípat tady? Hej, problém, prostě to tady prostříháme. No, mami, máš štípačky? To sice nemám, ale mám tohle. Mám svoje šikovné ruce, teď to prostě rozpletu. No, jsem taková pletířka. Co, mami, to se ti nemůže povíst, to je nemožný. Poslám, když už to mám. Co? Ty vadu, jak jsi to udělala? Vezmeme tu tudy a měli bychom rychle teda najít nějaký ten Brewgaven za 1000 robuxů, protože ten za 100 je teda hodně levný. No to je pravda, jdem se podívat po nějakým dražším. Tenhle Brewgaven hodnotím tak 3 z 10 a to jsem ještě teda hodně mírnej. To jo, lid tam neměli ani záchody. Jo, 3 z 10, víc tomu prostě nedám. A mami, konečně jsme se tady aspoň schovali trošku před tím deštěm, co? Tady je úplně krásně. Jo, kdy to bude asi tím, že jsme to našli. 1000 robux Brewgaven, to jako tím, že je to dražší Brewgaven, tak tady je pěkný počasí. Jogli, tady je všechno pěkný, se to podívej, jsou tady i vozidla. No to máš pravdu, dobrý den, ty vado, tady má nějakou opravnu a tady se mi líbí. Dokonce motorku, a počkat, co tím říže oheň, a jejda zbraně, tady je to nějaký nebezpečný. Ahoj, Maru, zmakni sakra. Teď je přece ještě dražší, není to tady nějak popletený, my jsme chtěli do Brewgavenu za 1000 robuxů. A to jste tady teda správně. No, nejsem si úplně jistý teda. Hlavně v klidu jo, my nechceme problémy, my chceme prostě bydlet v nějakým lepším Brewgavenu. A teďka půjdete hezky do toho karavanu a tam se ani nehnete, je vám to jasný? No mami, tak toho jsem se přesně bál, my prostě půjdeme, mami nechoď tam. Když oni tady mají výřivku, dívaj se na to, ježiš, tak to bude boj. Já, mami, říkám ti, kašli na to. Jo, už asi rozumím. Čemu rozumíš, ale ne. Teďka hezky půjdete do toho karavanu. Budete nám sloužit. To jsme někde ve středověku, nebo co? Já nejsem žádná služka, promiň, Maru. Žádná, Maru. Budete nám tady opravovat auta do konce života. Jejda. No, tak my jdeme teda dovnitř. Tohle je fakt hrozný, mami. Tenhle Brewgaven je jako nebezpečný. Ach jo, neměli bychom jít do nějakého lepšího. Třeba za 10 000 robuxů, to by bylo aspoň něco. To máš pravdu, za 10 000. To už by pěkně šlapalo.
No ale měli bychom se odsud nějaké koupou maličku vyplížit, ale problémem je, že je tady jenom jeden výstup. No pak je tady ještě jeden, a to je tady nahoru. Pomalu nahoru. Jak? Jejda. Co to má znamenat? Zdravíčko, já jsem si šla na... A jejda. Já jsem si šla jenom nadýchat čerstvého vzduchu. Jdu se dolů, nož. Mejde jeden. No mami, jak to tam vypadá? Tam se asi nedostaneme. A tyhle dveře jsou zamčeny. Tyže jediný východ je tamhle, ale to bychom museli jít přes ty šílence. Jo, když se teďka rozlížím z okna, tak je to tady fakt jako drsňácký a nějaký až moc nebezpečný. Tak nechceš udělat takový ten sejfový probu? Mami, to je pravda. Asi u sebe nemáš bombu, že? No tak čajzle se mi jednu, tak to prostě odpálíme. To je dobrý nápad, mami. Ten hlídač se teďka nekouká. Tohle je naše šance, rychle. Co to? Nebyl tady nějaký divný zvuk? Já nevím, asi bych se tam šel radši podívat. Oni utíkají, normálně utíkají. Kašleme na nějaký Brugable za 1000 robuxů. Dobrý, já jsem probuglej. Já taky, padáme. Přes tady tenhle safe, který venku jsme se teda probugli a mami mizíme. Jak to tady přeskočíme? No já nevím, co třeba tak, tak. A teďka musíme rychle jenom vlíct do té jeskyně. Dobrý, doufám, že jsou úplně v klidu. No mně teda nepřijde, vypadá to, že jsou pěkně rozčílený. Kde sakra jste? No, slyším nějakou střelbu, mami, projdeme to tady a musíme rychle najít nějaký Brugable za těch 10 000 robuxů. Za těch 1000 to bylo teda hodně nebezpečný. Za 10 000 by mohl být nějaký bezpečný, víc? Právě nějaký úplně cute, bezpečný, roztomilej. Doufám, že za takovou cenu už by tam mohl padnout nějaký dobrý. Jo, mami, ale počkej, tady je nějaká další cedule, prosím, ať je to ono, ať je to 10 000 Robux Brugaven. Mami, my se posouváme. Jogli, já myslím, že tohle už bude ta tutovka, co jsme hledali, ježiš, já mám z toho takovou radost. Tady to bude určitě fakt bezpečný, budou tady vlídní a střícní lidé, já si taky na to, mami, ty vado. No tak tady to prosperuje. No ale vítám vás, tohle je moje přírodní školka, chcete se přihlásit? A co, jaká přírodní školka? Ty jsi taky přírodní, že ti rostou fousy. Aha, dobrý vtípek. Máme tady prostě výuku venku. Můžeme mluvit s nějakým starostou? Jo, my bychom se totiž chtěli určitě přihlásit semka. Mami, mají tady dokonce záchod. Sice taková tojtojka, ale dobrý. Ale je to tady takový džunglí moc jako. Mají tady vůbec elektřinu? No, mami, asi jo, když jim tady jedou světlomety. No, to je pravda. Dobrý den, já jsem vedoucí tady touto Brugavenu za 10 000 robuxů. Koukám, že tu máme posily. Počkat, posily? My jsme si tady přišli spíš jako odpočinout, protože my jsme byli vykoplí z normálního Brugavenu. Jogli, mají tady ale i boze, silné věřivko, ale dobrý. Jo, namočím se. Já vás tady samozřejmě provedu. Zde máme všechno míru milovné, je tady pískoviště. A tamhle nějaká. Ale ano, pojďte za mnou, junglesová mámo. To se jmenuje růžová stezka. Ty vado, vypadá to tady fakt friendly a líbí se mi, že tady mají i basketbalový koš, takže nudit se tady rozhodně nebudu. Já jsem tady snad jak ve snu, to je poráda. Jo, jenom je tady občas nuda. Semku zmlkni, nebo je tady nenalákáš. Jogli, tady šume růžová, za 10 000 robuxů to bereme. Jako vypadá to tady skvěle. Navíc tady asi nemusíme nic dělat, ne? Tohle vypadá jak nějaký regenerační středisko. Právě naopak, to teda vůbec. Tady máte lopatu a rychle kydat hnůj. Každý tady pracuje minimálně 15 hodin. 15 hodin kydat hnůj, to snad ani nejde, ne? Každý si to tady musí prostě odpracovat. Podívejte se tamhle, paní učitelka, jak vyčkává na nové žáky. No a Přemek, to je prostě Přemek, no. Pojďte pracovat. Ach jo, no dobře teda. Dobrý, já už teďka vím, že 15. No já si taky jako myslím, že je to hodně, ale tak vyzkoušíme a třeba nás to bude bavit. Práci rukama jsme nikdy jako pořádně nedělali, ne? Ne, prosím tě, mluv za sebe, tak já se rozcvičím a můžem do toho. No máme to tady jako fakt, máme kydat jenom hnůj. Už to tak vypadá, ještě nějakým hříbatům. Jak už to dlouho děláme, je to aspoň 8 hodin, jsme za půlkou. A to nevím, nejsou tady hodiny, oni neuznávají hodiny. Ale já vám to přesně řeknu, zatím pracujete jenom 2 minuty. Cože 2 minuty? Já na to kašlu, nemůžeme tady přece takhle být. Hele, tohle nedávám, to jsou úplně přísný pravidla, v Brugavenu je aspoň můžem porušovat. No právě to je na tomto skvělé, tady žádný pravidlo porušit nejde. Mami, slyšela jsi to? Co takhle vyzkoušet třeba Brugaven za 100 000 robuxů? Jo, to by šlo. Kdo se přihlásí do tady tohoto Brugavenu, tak už nemůže odejít. To jsme jako vězni. Každý den tady budeme jako fachat 15 hodin. To se mi moc teda nelíbí. Mě teda taky ne. Normálně jim majzlu. A teď ti pořádně našupu tu jedna mrcho. Mami, musela jsi to řešit takhle. Jak bychom
Tak co, jak vám jde práce? Co? Vy tady jako ubližujete? To je přísné porušení pravidel. What? Tak pojď, chlape, teď si to rozdáme jedna ve jedna. Mami, nebo víš co, radši utečeme. To byste teda měli. Já, to protože vás mám plný zuby. Mami, uhybný manévry, slyším, jak to tady hvízdá. Wow. Já vím, ježišmarja, asi jsem to schytala. No to asi těžko, to už bys ležela na zemi. Taky jo, musím na to říct jedno. Brookhaven za 10 000 robuxů a normálně to tady rozbiju. Tak, cedule je oddělaná a doufám, že semka už nikdo nepřijde. Hele, to byl fakt oprus. Hlavně ty pravidla, budeme radši někam dál. Dobře, 10 000 robuxů pořád není pro nás, jo. To by mě fakt zajímalo, kolik stál normální Brookhaven. Musíme těch 100 000. Jdeme si teda do Brookhavenu za 100 000 robuxů, to už určitě bude stát za to. Právě, tam to budou určitě úplně fajnovky, určitě jednohubky a chlebíčky. Tu máš pravdu, mami, tam nám to všechno budou určitě dávat přímo do pusy. Ještě teďka mi je z toho normálně špatně, z toho hnoje. A jo, kdy chtělo by to, co to tady máme? Tyjo, cože, tohle vypadá ale teda dost vyspělé, mami, našli jsme to. Tyjo, no to už je tolik nul, že to neumím ani spočítat. Mami, jsme na místě, 100 000 robuxů, teda Brookhaven, tohle bude nějaký kvalitní, ne? A jsem na to zvědavá, vypadá to jako nějaký sousedství. Hlavně taky jako bezpečný sousedství, dívej, tady se dá normálně otevřít ta závora. Jo, ale smíte tady jet rychleji, tak vám propíchnou gumy. No teda, dívej se na to, tady jsou dokonce cedule, bezpečnostní, zpomalte prosím, limitní rychlost 10. Mami, tady se mi to začíná teda dost líbit. Jo, jako leží tady růžovej dům, jo, tak nevím, jestli to zvládneme. Dobrý den, obyvatele tady toho 100 000 Robux Brookhavenu. Nemůžeme tady bydlet? Ale dobrý den, ale konečně tu máme další členy. Omlouváme se, máme tady výpadek vody, praskly nám trubky, ale budeme moc rádi, když se k nám připojíte. Mami, v tomhle sousedství to bude paráda. Vypadá to tady i takový docela přírodní, všude stromy, to bude fajn. A kde můžeme bydlet? No, všechny domy jsou obsazené, ale máme tady jeden na prodej. No, jestli byste měli zájem, tak zrovna tento dům je na prodej. A ještě k tomu ve slevě, dívejte se na to. Mami, co na něj říkáš? Nahoře je dokonce balkec. Jako nevím, museli bychom si to vevnitř vybavit, jo, ale když to přebarvíme na růžovou, tak to bude pohoda. Tak to pozor, pozor, jo. Já bych chtěla jenom připomenout, že je tady zákaz přidávání jakýhokoliv vybavení. Máme na to speciální vyhlášku. Mami, slyšela jsi, takže ten barák nebudeme vůbec upgradeovat. Budeme rádi, že tam prostě bydlíme a bude to v pohodě. Jo, teď já to jenom trošku přebarvím v klidu, Maru. Ty vado, tady si myslím, že dokážem žít, mami, ne? A ještě to omrkneme, trošku to tady vylepšíme. Mami, říkal jsem, že žádný vylepšování. A teď jsem přidala jenom naše obrázky. Počkej, to se jako všude přidala. Ježíš Maria, mami, to tady nemusela narvat všude. Tady taky, jejda, aby to nebylo nějaký moc děsivý. Co to tady budu jako hrát Roblox a budeš se na mě koukat ze všech stran? No jasně, budu tě teďka kontrolovat, šmejdičko. No dobře teda, výhoda tady toho baráku je, že dole je hřiště, takže se tady určitě zabavíme v klidu. Jo, děkuji, já si jenom pro něco musím skočit, jo, hned jsem zpátky. No a co to máma zase vyvádí, když jsme si nevzali ani žádný zavazadla, prostě jsme tady a tady budem bydlet. Dobrý, koukám, že mají všichni nějakou práci. Tamhle ten řeší tu vodu, tím pádem je na čase vyřešit tady tohle barevný šílenství. Jo, mami, já nevím proč, ale najednou si to tady nějak předělalo. Tady je růžovej stůl. Co jsi zase udělala? Promiň, já jsem si nemohla pomoct. Trošku to tady jenom malinko vybavíme, jo? Ach jo, hele mami, víš, že je tady velký zákaz. Já si zatím prostě zahraju Roblox a na nic nesahej, jo? Budem rádi, když tady budem bydlet. Taky jdem si pořádně zapařit. Jupi, mami, tady, co jsi to zase vyvedla, pane bože? No, promiň, džungli, já jsem to tady úplně jako nevydržela, ale pojď se podívat na to království. Ježíš Maria, mami, proč tak vždycky miluješ tu růžovou? Ježíš Maria. Džungli, jenom se to tady trošku dovybaví, na to toho si nikdo nevšimne. Hele, v klidu. Tak, mami, proč všichni na nás čumějí teďka přes okno? Vidíte to taky? Normálně porušili pravidla, co s něma budeme dělat? Ještě jsme jim to vysvětlovali. Hele, v klidu, já to půjdu vyřešit. Junglesy a Junglesova máma, je mi to líto, ale takový jsou pravidla. Nemůžete si tady takhle dovybavovávat dům. Ne, my si omlouváme, já jsem to mámě vysvětloval, ale ona je prostě úplně závislá na růžové barvě. No je to tak, já si nemůžu pomoct, pane trapnej. Mami? Teda pane starosto. Nebojte se, úplně v pořádku. Dáme vám to do původního stavu. Zatím běžte pracovat, naše městečko totiž musí prosperovat. Pracovat? My jsme nevěděli, že si tady taky bude muset pracovat. Těžce nesouhlasím.
V každém městě musíte pracovat. Pojďte, ukážu vám, kde budete pracovat, bude to skvělý. Už se hrozně nemůžu dočkat, sakra. Jsem si nepustila ani telínko. Mami, nejhorší je, že říkali, že nám to tady dají zase do původního. Co je vyčumilové? Ale nic. Já už jdu. Normálně nás tady špehujou. Tak jsme tady. Teď jediný co, tak se musíte postarat tady o toto křovíčko. Co, to jsme jako zahradníci, nebo jakou práci jste nám vlastně přidali? Ano, zahradníci nám dlouho chyběli, tak tady prostě dejte do pořádku tady ty keře, no a pak půjdete sekat trávu. Ozvěte se. Jogli, jak tady bude tak špatná práce, ne? Mami, no já nevím teda, zkusím to tady trošku pokosit. Tak jo, mami, trošku to tady přečísnu a zkrátím, aby to nebylo tak dlouhý ty keře. No a ty to zatím můžeš lehce zastřihovat. Jasně, jenom lehce to tady osmáhneme. Tak, mami, a už to mám. Mami, co tu děláš? Maria, tak se s tím máme jako tady srdcát, pořádně to podpálíme. Tohle se jim asi úplně jako líbit nebude. Hele, radši už půjdeme zase zpátky k nám domů a budeme dělat, že to je hotový, co? Ale džungli, ty ono už to hotový je, dívej, jak se to podpálí. Jo, mami, koukám. Půjdeme radši zpátky a budeme dělat, že jsme to prostě neudělali. No dívej, sešli se tady lidi. Hej, Maru, co se děje? Tak, pane starosto, už jsem to dala celý do pořádku. Už ten dům máte přesně jak byl. Když tak jsem vaše sousedka, budu vás hlídat. A co, i jak hlídat? Jogli, my jsme tady nějak moc pod kontrolou. Ne, ohněte, jdu do svého domečku. Mami, oni nám prostě úplně všechno smazali. Ten barák je zase jak předtím. Hej, aspoň tu růžovou nechali, ale jsem teda rozčílená. Jo, je to tady teda hodně ošulený. Já chci zase to jak předtím. Tak, milí sousedé, za chvíli se bude stmívat, takže do domu, to jsou taky přísná pravidla. A nikdo nebude zapínat televizi. Mami, slyšela jsi to prý žádná telka. No a to tady máme jako rozdělat oheň a čumět do něj a plamínky. No já nevím, vypadá to tak. Na druhou stranu jsem si docela oblíbil ten barák v tom, že tady mám obrovskou postel, lehnu si a půjdu spát. No a pomozte mi někdo, můj barák je celý v plamenech. Jak to mohla udělat? A sakra, co se tu děje? Takhle hodně hořící barák jsem nikdy neviděl. Za všechno může ona, Junglesova máma, zapálila mi ho. A to tady ještě obvinuje mámu, teď máma za nic snad nemůže. Já ti dám mi tady rušit nějaké věcičky, měla jsem to pěkně vybavený. Mami, kde seš? Musíme okamžitě zahájit soud a vyřešit to. My za nic jako fakt nemůžeme, že nemám my, mami? Napodívej se na jaký to pěkně blaflo, úplný táboráček. Ty jsi jako fakt zapálila barák, proč jsi to udělala? Vlezla nám sama do baráku, dělá si co chce, tak já si budu dělat taky co chci. Ten barák schoří na UL. No to je asi jasný, ale co jako teďka chci říct starostovi? Starostovi to určitě nedojde, nemají žádný důkazy. No a jak víte, že to byla Junglesova máma? Máte nějaký důkazy? Mám to všechno na kamerách, však se na to podívejte. Mami? Nejlepší bude, když vypadneme zadním vchodem, jo? Asi jo. Tak jo, a to jsme je vzali mezi sebe. Rozstřílejte ten barák na maděru. Oh man, mami, dobrý, tohle sousedství taky nevyšlo. Jungle, asi to bylo moc levný, snad tisíce málo. Hele, mami, musíme zkusit Brookhaven za 1 000 000 robuxů, ale to už je fakt dost. Asi myslím, že budeme muset asi kousek popoletět, víc. No to asi jo, ale Brookhaven za 1 000 000 si myslím, že už bude přímo pro nás jak dělaný. A mami, já jsem napjatý jak šandy. Zatím to vypadá exkluzivně. Tak jako letuška nám řekla, kam máme letět a tohle vypadá... Ty vado, cože? 1 000 000 robux Brookhaven. Jsme přesně kam jsme potřebovali je. Tady určitě budou samý superový pravidla. No a hlavně to tady bude pěkně luxusní a z budoucnosti. Jo, tady určitě žádný pravidlo neporušíme. Hele, nemáš taky takovej velký hlad jak já? Tak si dáme donut a potom to tady půjdeme prozkoumat. Vypadá to tady totiž extrémně dobře. Mňam, to ten je výborný. Tak jo, dáme mami rychlou sváču a valíme. No, počkej, tak dej mi taky. Jo, mami, na, dej si. Mňam, ty vano, dobrý den, pane strážníku. Co to tady jako sakra má znamenat? Děláte si ze mě srandu? Proč jako? My jsme teďka tady nováčci. Dáváme jenom donut. A udělali jsme něco špatně, nebo co se děje? Tady je přísný zákaz jezení na veřejnosti. Nemůžete si tady toulat po ulicích s jídlem v ruce. Ale teď já jim vždycky takhle věku, co budem dělat. My se omlouváme. To mi věřte, že neuděláte. Myslím, že bude lepší, když vás pošlu k panu soudci. Ne, džungli. Počkat, on nám vyhrožoval, že když porušíme ještě nějaký pravidlo, tak... Ale teď žádný 1 robux Brookhaven určitě není, hlavně v klidu.
Jo, já si taky myslím. Dobře, my půjdeme klidně za tím starostou. Všechno bude lepší než vězení. Tak jo, a máme to asi pěkně vyřešený, co? Ne. Není to to, co si myslím, že ne. Ježíš, fuj, co to tady je? Tady se jako normálně to posílá na zem. Jo, takhle se to tady dělá. Jo, já jsem když tak starosta, jo. Jeden alkohol denně mě budete muset dávat. Víte co, my si to už jako asi nějak rádi rozmyslíme. Já tady nechci být. No je mi líto, ale toto je něco jako vězení. Přes tyhle lasery se nedostanete. Přeju hodně štěstí a za 10 let se uvidíme v normálním Brugamenu. Mějte se. Cože, to není možný. Tady v tomhle jeden Robux Brugamenu fakt zůstat nechci.